den, vítáme vás u dílu. Prosím tě, Johanko, přestaň se šlechtit. Nevidíš, že režisér už zuří? Aha, pardon, já jsem si nějak nevšimla, tak o čem to dneska bude? No, co já to mám jako vědět? Tak zavoláme profesorovi. Zdravím vás, milí přátelé. Právě zkoumám, jak různé vůně působí na člověka. Je zvláštní, jak vůně ovlivňují centrum naší lidské nálady. Když čicháme k voné látce, máme náladu výbornou. Ovšem, když čicháme k látce, která zapáchá, máme pocity špatné. Mnohdy jsou vůně spojené s naším vztahem k lidem. Ten, kdo nám voní, je nám sympatičtější, než ten, kdo zapáchá. Oh. A jaký je náš dnešní pátrací úkol, profesore? Minule jsme pátrali po tom, jak se projevuje lidská odvaha. Dnešní téma je podobné. Kdy stojí za to riskovat svůj život? No tak to bude určitě o nějakým hrdinovi, jako byl David, ne? No ale nebude to moc nebezpečný? Nikoliv, nemusíte mít žádné obavy. Dnes si, Johanko, přijdeš na své jako pravá dáma. Souřadnice vám posílám SMS-ku jako obvykle. Loučím se s vámi a nashledanou. Myslím, že se začínám pořádně těšit. No, ale my se nejdřív budeme muset těšit na naše hypotézy. Jo, aha. Ty jsi ho nějak vyleštila. Takže, kdy stojí za to riskovat svůj život? Takže... Já myslím, že když ti můžem někoho zachránit. Nebo za pravdu? No, ale je možný taky, že kvůli někomu, koho máme rádi. No tak jo, tak to jdem vyzkoušet do terénu, ne? Tak už by to mělo být někde tady. Ale tady. Biblický kód, přísloví 31.9. Zastaň se utištěného. Dobrý den, my bychom si chtěli zeptat, co to je svátek Purim a jak se vlastně slaví? Dobrý den, Johanko, dobrý den, Adame, my už se známe. To bychom asi se hodně dlouho bavili, ale já, asi bylo nejlepší vysvětlit nejdříve, že máme jiné svátky. Ty svátky židovské se dělí vlastně jako na dvě části. Jednak jsou to svátky, které jsou přikázané už v Toře od Mojžíše, a potom jsou to svátky, které jsou dva, mezi ně patří taky Purim, který vznikly v průběhu historie. V té knize Ester právě se popisují události zcela běžný, že prostě jako byla nějaká královna, byl nějaký král, děly se věci bez žádné, jakýkoliv zázraku, a přesto se ten zázrak děl. A to je vlastně jako poselství i do současnosti, kdy si můžeme říkat, že prostě jako se žádný zázraky nedějí, že Pán Bůh prostě jako žádný zázraky nerozděluje před nikým moře a tak dál. Ale my se musíme naučit, a právě k tomu nám pomáhá ta znalost té knihy Ester, musíme se naučit vlastně jako zjišťovat tu boží vládu v tomhletom světě, právě z věcí, které se konají a které na první pohled vůbec nevypadaly zázračný. Perský král Achašvéroš pořádal ve svém hradě v Šúšanu velkou oslavu, kam se zval spoustu významných lidí. Král a jeho hosté hodovali po 7 dnů. Pak chtěl předvést hostům krásu své ženy Vašti a nechali proto zavolat. Ta ale nechtěla přijít. Král se velice rozhněval a královnu vyhnal. Pak se rozhodl, že si najde novou královnu.
Poslal proto posly po celé své říši, aby přivedli ty nejkrásnější ženy z celého království. Mezi nimi byla i krásná židovka Ester. Na radu svého strýce Mordokaje nikomu neprozradila svůj původ. Mordokaj byl jedním z významných služebníků na královském dvoře. Všechny dívky byly celý rok připravovány na setkání s králem. Všechny doufaly, že právě je si král vybere za ženu. Ester musela být víc než krásná, protože si získala přízeň všech, kdo ji potkali. Nakonec to byla právě ona, koho si král vyvolil. Jednou Mordokaj náhodou vyslechl rozhovor dvou mužů, kteří chtěli krále zabít. Vzkázal to proto Ester, která krále varovala. Událost byla zapsána do kroniky. Po čase se stal královým prvním ministrem Haman. Očekával, že se mu všichni služebníci budou klanět. Všiml si, že Mordokaj to nedělá. Mordokaj se totiž klanil jenom Bohu. Haman proto začal Mordokaje nenávidět. Vymyslel zákeřný plán. Nestačilo mu zbavit se Mordokaje. Chtěl zahubit celý jeho národ. Začal Židy u krále pomlouvat a počase ho přemluvil k tomu, že tuto nepodajnou skupinu zlikviduje. Král, který nevěděl, že jeho žena je židovka, k tomu nakonec dal souhlas. Mordokaj se o plánu dozvěděl a varoval Ester, že jejímu lidu hrozí záhuba. Požádal jí, aby se u krále za svůj národ přimluvila. Ester se však velmi bála. Věděla totiž, že pokud někdo přijde ke králi bez pozvání, bude okamžitě popraven. Přežije pouze ten, ke komu v tu chvíli král stáhne své žezlo a dá mu tak milost. Ale jak si může být jistá, že právě jí král ušetří? Mordokaj jí však skázal. Ester, je možné, že právě proto si se stala královnou, aby zachránila svůj lid. Udělej to, co je potřeba. Ester tedy požádala Mordokaje, aby svolal všechny židy žijící v Šušanu a aby se za ní 3 dny postili. Postila se také ona a její služebné. Byl to způsob, jak prosili o boží pomoc. Po 3. dnu se Ester oblékla do královského roucha a vydala se za králem. Král seděl na trůnu. Když uviděl Ester, slitoval se nad ní a vztáhl k ní žezlo. Ester se ho dotkla a tím byla uchráněna trestu smrti, který by jí čekal za to, že přišla ke králi bez pozvání. Co bys ráda, královno Ester? Zeptal se král. Dám ti vše až do poloviny svého království. Ráda bych, abys mi králi projevil přízeň a spolu s Hamanem si přišel na hostinu, kterou pro vás připravím, odpověděla Ester. Král pozvání přijal. Při hostině se král Ester opět zeptal, co by ráda. Ester odpověděla. Králi, prosím tě za život svůj a svého lidu. Kdybychom snad měli být prodáni jako otroci, mlčela bych a neobtěžovala bych tě s tím. Ale máme být povražděni? Král se rozlítil. Kdo se opovážil udělat něco takového? Ester odpověděla. Tím nepřítelem je Haman. Haman byl ochromen a snažil se od Ester vyprosit milost. Král ho však bez velkého rozmýšlení dal popravit. Na oslavu tohoto vítězství začali Židé slavit svátek Purim. Během Purimu Židé hodují a radují se, posílají si dárky a obdarovávají chudé. Čau, děcka. Tak mi jsem poslal profesor a máme si dneska popovídat o tom, kdy stojí za to riskovat svůj život. Jaký člověk vlastně a proč? V jaké chvíli má obětovat svůj život pro druhé? Tak může nám odpovědět jeden příběh. Příběh o královně Ester. Ostatně právě o Ester je celé dnešní natáčení. Ta královna Ester byla docela dost odvážná, ale to nebyl jediný pokus o to vyvraždit židovský národ. To máš pravdu. Po celá staletí se různí lidé snažili vyhubit židovský národ. A to všechno vyvrcholilo v 20. století, kdy během druhé světové války v koncentračních táborech při takzvaném holokaustu zahynulo přes 6 milionů židů. Tyjo, to je strašně moc, to se ani nedokážu představit. No ale co, ty co přežili? Nebylo to úplně veselé ani pro ty, co přežili. Když se vrátili domů,
Nikdo na ně nečekal. V těch koncentračních táborech většinou zahynuli celé rodiny. A ti, co přežili, museli navíc pak ještě trpět dalším strádáním. Společnost je nepřijala mezi své, nepodala jim pomocnou ruku, nikdo je neobjal, nepřijal. No a to se Židům nikdo nepokusil aspoň pomoct? Byli takoví. Nebylo jich mnoho, ale byli. A ti odvážní, kteří se Židů zastali, riskovali své životy, životy svých rodin, tak ty potom vyznamenal nově vzniklý stát Izrael titulem Spravedlivý mezi národy. No a máte pro nás nějaké další instrukce, jak pokračovat? Určitě. Obdržel jsem takový vzkaz. Máte jet do Izraele a máte se řídit čichem. Právě jsme na tržišti ve Starém Jeruzalémě a snažíme se najít nějakou hezkou parfumérii. Tak snad se nám to podaří. Tady fakt nic není? Samý v oblečení. A takový ty turistický cetky. Tyjo, to je fakt marný. Tak tohle má k parfumerii hodně daleko. Tyjo, konečně. Půjdem sem. Myslíš, že tyhle parfémy se používaly i za královny Ester? Já jsem někde četla, že se používala mirha a voda z růží a jasmínu. Ale k výrobě jenom malého množství parfému bylo zapotřeba tisíce květů. Ty pak vylisovali a měli z toho olejček a to používali jako parfém. Profesor píše, že se máme okamžitě přesunout. Právě si nacházíme u paní Fanny, protože chceme zjistit, jak se vlastně pečou Hamanovy uši. No, já mám jednu otázku, kdy se vlastně ty Hamanovy uši pečou? Hamanovy uši se pečou na při svátku Purim. Jsme v Izraeli, v Jeruzalémě a během Purimu, během těch svátků se ty Hamanovy uši dají koupit v každý pekárně, na trhu, v každý sámošce. Těsto, jednoduchý. Mouka, tadyhle. Hebrejský nápisy, jako hebrejský jazyk, čte se zprava doleva. Kémach. Kémach znamená mouka. Potřebujeme mouku, potom potřebujeme máslo, jedno vajíčko, prášek do pečiva, jednu lžíci citronové šťávy a kůru z citronu. Tohle to máme na náplň potom. Víš co, Johanko, o tebe poprosím. Ten princip je takovej. Vykrojí se kolečka z toho těsta. Do toho kolečka se dá náplň a pak tadyhle v knížce máme, jak se to uzavře, to těsto a vlastně jak to vytvoří to pucho. Takhle vidíš to? No, čověče, vypadá to jako na obrázku a takhle se to jako se cvakne. Dáme to do trouby, troubu máme rozehřátou na 180 stupňů a necháme péct. Děti, cítíte to? Začalo to hrozně vonět, já myslím, že to jsou ty povidla. Já si myslím, že neuplynulo ani 20 minut, měli bychom to radši zkontrolovat. No, já bych to teda už docela vyndala. Já taky. Tak Johanko, jsi tady, vidíš to? Když se to vychladlo, tak už se to dá krásně takhle odlepit z toho plechu. A dát na talíře. Vypadá to skvostně. Skvrdlo to. Takže vypadá to, že se to zdařilo. Podle mě může být Purim každý den. Hele, poslyš, Hanko, měli bychom profesorovi podat hlášení, jak dopadlo naše pátrání. To sice jo, ale co mu řekneme? Ptal se na to, kdy stojí za to riskovat svůj život. No, tak mu zavoláme. A zdravím vás, milí přátelé. Tak co pak jste vypátrali? Má vůbec něco takovou cenu, abychom kvůli tomu riskovali svůj život?
Naše hypotézy byly následující. Kdy stojí za to riskovat svůj život? Za prvé, když tím můžeme někoho zachránit, za druhé za pravdu a za třetí kvůli někomu, koho máme rádi. No v našem biblickém kódu bylo zastaň se utištěného. Myslím, že když můžeme někoho zachránit nebo někomu pomoct, tak to za riskování stojí. Vždyť královna Ester se taky nejdřív bála, ale pak se postila 3 dny. A profesore, k čemu je vlastně ten půst? Byl to způsob, jak hledat Boží pomoc. Aha, takže Bůh jí vlastně pomohl tím, že jí dal odvahu riskovat. Ona pak šla a udělala to, co bylo potřeba. Výborně, přátelé. Je vidět, že jste usilovně pátrali. Těším se na další spolupráci. My se taky těšíme. Zase zmizel, aniž bychom se s ním stačili rozloučit. Tak se loučíme aspoň my s vámi, milí diváci, a těšíme se zase příště.